Jakkoliv to může znít překvapivě, klášter Pažajslis je dost možná nejromantičtějším místem v Litvě. Klášter, pravý barokní diamant ze 17. století, postavila vlivná a věřící rodina Pakasů. Dnes díky sestrám ticho kláštera spravuje řád svatého Kazimíra, proto se Pažajslis stává nejen domovem kongregace, ale i duchovním centrem. Přestože byl klášter během různých válek několikrát zpustošen, umělecká díla italských umělců obstála ve zkoušce času. V klášteře můžete vidět slavný obraz Matka krásné lásky. V budovách klášterního souboru se dochovalo asi 140 fresek různých velikostí. Zvuk hudby pod klenbami kostela odhaluje jeho krásu, proto se zde koná mnoho koncertů a hudebních festivalů. V jižní části kláštera najdete Muzeum sakrálního dědictví kláštera Pažajslis a též probíhající vzdělávací programy.